Zdravím dámy a pánové, vítejte u nové hry na mém kanále Dotenant. No, začínáme tak, že si vybereme nějakého ksichta, napíšeme si svoje jméno. A mně se tady asi nejvíc líbí, kromě žaluda a tady toho jamajského typu, možná tady tenhle. A i ten Mexičan by nebyl špatný, ale tak kašlem na to, berem tohohle. Co to máme dál? Pronajímatel, standardní režim, cenzurovat hmyz, cenzurovat drogy, nebudem cenzurovat nic. A můžeme se do toho pustit. Tak jo, začínáme, máme tady nějaké tři mapy, ale... Vítejte. No, tak můžeme jít jedině sem, bohužel. No, další čtvrtí odemkneme později. Jasné, jdeme na to. Máme tady takový malý tutoriál. Takže mám se podívat na zakázku a zrovna ji přijmout. Tak jdeme na to. Kde máme zakázku? Dobrá, začneme s úklidem. Takže náš strejda to tady pouklouzá. A my budeme strejdovi říkat, co má dělat. Výborně, tady můžeme je zkusit opravit. Tady máme 100% šanci na obnovení, tohle vyčistíme. A tady je jenom 75% šance. Zasádrovat stěnu. No, je tam docela solidní šrámec. Tak uvidíme, jestli to zvládne náš strejda. Strejda, který huhlá. A, mám ho poslat za dveře. Nebude si to brát osobně, no dobře. V pořádku. Tak jo. Jdeme na to. Položit podlahu. Dobře, položili jsme podlahu. Jestli si poradíš se stěnami, nezapomeň sledovat požadavky. Dobrá, stěny. Tak tam zkusíme něco fláknout. No, tak to tady flákneme dokola a hotovo. Dobrá, vybereme nějaký nábytek. Co tu potřebujeme? Židli, televizu, záchod a toaletní papír. A jak vezmeme záchoda? Dobrá, hodíme sem. V pohodě, na co tam nahážu? Strejdo. Tak sem hodíme toaleťáka. Co tu máme dál? Nějakou štětku? A ta elektrika dělá zlo. Hodíme ho sem. Hned ke dveřám. Aspoň nemusíme používat vypínače a můžeme si to zapnout zrovna na elektrické krabici. Tak. Hodíme třeba sem toaleťáky ještě, ten radiátor je tady taky asi zavazí. Tak ho taky zkusím fláknout sem. No, k tomu už se teda moc nechce. A sem ho dát nemůžu. Našlo by tohle ještě posunout. Že bych si to topení sem dal taky. Ano, výborně, máme to tam. Co bychom se mohli dát ještě? Nějaké umývadlo. Tak ho sem fláknem. A co tu máme? Nějaké zrcadla? Může být? Vybneme si tam i zrcadlo jedno. Dobrá, to by asi stačilo. Nějakou zeď sem dát nemůžu?
Asi ne. Tak nevadí. Co to po nás chce? Ještě nějaký stolek? Na televizu by to chtělo, aby jsme se tam mohli dát. Naši televizi? No a asi bude teda bohužel... Bohužel bude u okna, no. Nevadí, to okno se mi stejně nelíbilo. Tak, co se můžeme dát ještě? Tady nějaké vybavení bylo. Tady nějaké světla. LED lampa. A jo, dáme si sem třeba lampu. A ještě potřebujeme nějakou židli. Tak si dáme sem třeba židlu. Půjde projít do kuchyně. Asi jo. Dobrá, hotovo. Odevzdáme práci. Malé překvapení. Přenechávám ti tenhle byt. Myslíš si, že je to skvělá příležitost na šlápnutí kariéry. Pronajímatele nemovitostí. Než ale budeš moci tenhle byt pronajmout, budeš muset projít menší renovací. Dobrá, hodíme sem teda tu přípojku. No a ještě nám tady chybí radiátor. Zadejte název pro svou novou nemovitost. Nechci ho měnit. Dobrá, co to máme dál? Recenze, vyžadovaný nábytek. Jo, to je... Ne, streets. To je asi k tomuto bytu, no. Zakázky. Tak jo, musíme našetřit nějaké peníze. Takže jdeme na to. Co ty si zač? Máme ti dárek. Tak ti dáme popcorn, třeba. Moc rozhazovat taky nemůžu, mám jenom 500, bohužel. Jo. A už mu nese popcorn. Ano. Mám mě rád, dostala popcorn. Taky bych si možná nějaký dal, sírový třeba. I když slaný by stačil. To mám dneska narozeniny. No asi ano. Takže máme vydělat 5000, to je hlavní úkol. Tady je nějaké hlídání. Jo, tady máme nějaké zakázky. Takže naléhavé, potřebuji vybudovat novou koupelnu. Koupelnu jsme už docela zvládali, ale... Dekorování nábytek, to je ložnica. Přijímáme ložnici, jdeme na to. Tak jo, začít s renovací. A jdeme udělat ložnicu. Takže... Máme vymalovat stěny. Co oni potřebují, tak je dekorování a nábytek. Pak už není důležitý první dojem. Takže stěny máme dát buď žluté, anebo hnědé. Tak dáme žluto-hnědé. Tady to s tím spodním obložením, to se mi docela líbí. A podlaha. To bychom mohli třeba dát tohle. A rozpočet máme 3000, tak snad se tam vlezem. Jednolůžková postel. Tak sem hodíme třeba tuhle. Co tu máme dál? Posilovací lavice. Tyjo, ta stojí ale 2 litry. No, tak ti už sem dáme, no. Lampa.
No, tak teď máme teda co dělat, aby jsme se do toho vlézli. Za 50 tenhle plakát. Malou rostlinu. A co stojí účinky? Takže za 160 činky. Malá rostlina, ta bude fakt ale jenom malá. Tak, máme 200 pare. A ještě to chce lampu. Lampa je za 35, takže tu můžeme hodit třeba jednu sem. Tato stěna je strašně holá, no ale tak co už. A upřednostovaný nábytek chce stolní lampičku. No ale ke stolní lampičce by to chtělo nějaký malý stolík. Takže, kvítko půjde dopryč. Pojď sem. A nějaký malý stolík. Ke spaní stolík. Tady je za kilo. Může být. Tak sem hodíme stolíka. A malou lampičku, jo. A kde to vezmu takovou věc? Podle mě v kanceláři, ne? V kanceláři, ne? Stoly taky, ne? Tak tady taky, ne? Malá lampička. Ne, to je stolní lampička. Stolní lampičky, výborně. Za 59. Tak se můžeme hodit tuhle. Lampička. A co by sem šlo ještě dát? Můžeme musím dát budík k posteli, jeď se mu líp vstává. A třeba ještě za 19 kalendář. U dveří se podívá, který je to den. A ještě mu se můžeme dát hodiny, jak dlouho cvičí. A máme 29, ještě něco za 25. Třeba rohošku. Dáme si sem rohošku, může být. Dobrá, no. Tak máme všecko, ale teda dekorování 19%. Nedá se nic dělat, odezdám práci. Ježinko, to co tento je? Sabotáž. Oj, oj, oj. Tak to je pěkná sabotáž teda. No tak tenhle kdyby mě zahrál, tak se taky stěhuju. A už mě nemá rád. Dobrá, muzika se mi vždycky líbila, ale tenhle chlapík dělá jenom rámus. Stěhuji se s Bohem. Tak se měj. No dobrá, no, tak se nám odstěhoval. Tak si ho můžeme zrovna asi aj smazat. A co tu máme dál? Otevřelo se nám. Žádný komentář. Tady tohle jsme dělali, ale to dekorování teda je úplně špatné, bohužel. Co už. Ale dostali jsme i tak bonus 400. Aspoň něco. A počkat, ještě tady něco máme, pronajímatel. Můžeme si otevřít smlouvu na 2 měsíce. A nebo strýc, jo, budem trošku tunit strýca. A blib makal. Může být. Takže mám 5300. Mohli bychom zde zařídit tu přípojku.
ale nějak se tomu nechce. Jo, to stojí 6 000. Tak musíme udělat ještě jednu zakázku, bohužel. Takže nějakou, co nám hodně vydělá. Podlahy, stěny a dekorování nepotřebují. Koupelna. Jdeme na to, uděláme koupelnu. Dobrá, začít s renovací. Takže koupelna bude nejspíš tady. Jdeme teda na stěny. Stěny jsou důležité. Ale rozpočet je docela malý, takže sem hodíme jenom tady tohle. A sem hodíme zem, to vypadá docela v pohodě. Nějaký sprchový kout nebo vana. Máme 3,8. Hodíme sem asi sprcháča. Bude muset stačit. Tak jo, sprchový kout. Jej, ještě to můžu posunout. Okos, check, dobré. Tak, umyvadlo a záchod. Záchod hodíme sem a umyvadlo. Že bychom sem dali to za těch 600. Co ještě potřebujeme? Jo, to už nebude zas tak drahé. Dobrá, ještě sem teda můžeme hodit. Zrcadlo, určitě, dáme sem. Sem hodíme štětku zrovna. Máme tady aj zvon. Teď držák na ručníky. Můžeme dát tenhle, proč ne? Vchod máme tady a toaletní papír. Toaleťák mu hodíme hned u záchodu pod okno pěkně. A tím pádem asi máme plus minus hotovo, ale ještě tady chce. Nástěnné hodiny. Kolik máme? 18. Hodíme sem nástěnné hodiny. A nástěnou rostlinu. Nějakou rostlinu můžeme dát sem. A ještě třeba jednu malou dáme sem, ne. Dáme to tady nad záchod, ať to hezky voní. Dobrá, můžeme se podívat na dekorování. Máme 99%, konečně. A co by sem ještě šlo dát? Sprchový kout, vana, nějaký kobereček nebo rohoš. A nebo nějaká malá dekorace. Takže z malých dekorací. Malá dekorace jsou svíčky. Hodíme sem. Kobereček zebra. Do červená to asi ne. Máme to žluté, hodíme to žluté. Tak, hodíme si sem kobereček ještě třeba. A do koupelny dávat asi globus nebudem, hodím mu sem nějakou kostku, nebo co to je. Jo, koupel na 100%, odejde to v práci. Tak, počkáme na paní, až nám to trošku zhodnotí. No a už bude mít na naší přípojku, můžeme si zrenovovat náš byt. Uvidíme, jak to půjde dál. Snad budem vydělávat, co se ti nelíbí. Snad budem vydělávat pořádný prachy. No, sprchový kout jde v pohodě, asi záchod se jí nelíbil. Dobrá, podíváme se, co se jí nelíbilo. Levný nábytek. Tulipán. A dekorova... Počkat, ne, špatně. Tady. Dekorování. Kategorie ignorovaná, a jo, tak to se teda nám řešilo. Levné materiály na podlahu. No dobře. Nebyl příliš stylový. Tak to už teda nevím, jak by to mohlo být stylovější. Ale, co je hlavní, máme prachy na naši přípojku.
vypojit topení. A trošku mě blbne kolečko u myši. Tak jo, máme topení. Můžeme začít s úklidem. Takže, oprav fotbálek. Regulat, opravit, šup. Kurňa, strejdo. Klidi do skladu. Máme sklad. Ano, máme sklad. Tak, zkusíme něco podělat s gaučem. A toto počistíme. Gauč uklidíme taky do skladu třeba. Proč ne? No, potom věci ze skladu si můžeme dávat do našich bytů. Aby jsme aspoň krapik ušetřili. Tak, stěny jsou v pořádku už. Tak, strejdo, vypadni. A jde se na renovaci. Nevím, kde jsem vzal 6000, ale mám, je to dobré. A jde se na to, takže máme zbourat zeď. Dobře, zbourali jsme zeď. A teď máme stavit. Co tu potřebujeme? Ložnici a koupelnu. Takže to postavíme třeba takhle. Jo, tak tohle bude velmi zajímavé. Ložnice a koupelna. No ten byt moc veliký teda není. Tak přemýšlím, co s tím. Ložnice, koupelna, ale obecné už je sezení a to. No prostě tak to uděláme jinak. Dveře hodíme sem. A... Aha, čím lépe vypadá, dobře. No moc dobře vypadat nebude, protože nemám zase tolik peněz teda. Ale lepší na co než nic. Dobrá, takže tady bude koupelna. A ložnice bude s obývákem dohromady a i s kuchyňou a hotovo. Takže... Máme 6000. No viděl bych to tak, že tam stejně zase naflákáme nám to nejlevnější, bohužel. Tak, tohle hodíme sem to. Zase to mám strašně uprostřed. Tak to trošku posuneme, takhle. Super. No, v ložnici nebude, teda v koupelně nebude žádné okno, no, co už. Tak, sem hodíme věc na ručníky, může být. Umyvadlo, jenom jedno malé. Myslím si, že to stačí. Nějaké to zrcadílko. A pračka za 5 kilo, ne. Vezmeme dveře ještě, hlavně dveře. Pohoda, hodíme sem. Nábytek. Máme tu nějaký koš. Tak sem hodíme koš. No a ještě by se nám sem asi hodil záchod. Takže ten hodíme sem. Hodíme sem zrovna i tu štětku. A zvon máme tady, snad nebude moc zvonit. A ještě papír. Dobrá, to by bylo. Co bychom mohli taky udělat, tak jsou stěny. Je to koupelna, půjde to hezky do modra. A podlaha. Tu hodíme třeba tuhle. A je to. To se docela dá. Ale vidím, že máme asi trošku problémy teďkom s penězama. Takže si myslím, že to teďkom ani nedodělám. No, co už. Lednice. Hmm.
Ne, 500 vyhrává, ta je levnější. Takže sem hodím lednicu. Něco na sezení. Tak sem hodíme židlu. No a musíme sem dát ještě postel teda. Dobrá, postel bude tady teda. A nebo ne, hodíme postel hezky pěkně pod okno. Že by takhle. Jo. Postel hodíme takhle. Židlu hodíme třeba sem, no co už. A co můžeme teda ještě udělat dál? Stěny do obývacího pokoje. Tak ty můžeme hodit třeba takhle na žluto jednu. Zbytek třeba dáme takhle. Já teďkom teda nevím, jak ta hra bere ty dvoubarevné, no ale tak uvidíme. A podlahy, no tak třeba já nevím, no kachličky asi ne, toto vypadá docela pěkně. Tak hodíme dřevěnou. A nábytek. Ještě máme 12 stovek. Mohli bychom se zkusit hodit jakoby linku. A toto trošku zpřehodíme. Takže toto hodíme sem. Může být. A ještě tady třeba umyvadlo dáme. A z druhé strany máme tady nějaký sporák nebo něco takového. Jako nejspíš máme, ale budeme si to prostě dělat v mikrovlnce a hotovo. Dobře, ledničku necháme tam, nějaký stolek jídelní, asi zřejmě. No, kam ho dát, kam ho dát. No, sice bych teda si uvítal nějaký menší, no ale tak co už. Dobrá, tohle tomu nevadí, ale přece jenom to dáme taky sem. To vypadá strašně, to vypadá úplně otřesně. No, nedá se nic dělat. Hodíme sem koberec. Sem můžeme hodit kvítko nějaké hodiny, můžem, ano, výborně. Ještě třeba nějaký plakát nebo obraz za stovku. To mně přijde docela drahé, no ale tak co už. Tak sem hodíme obrázek. A ještě tady byly ty motivační věci, no ale to vidím, že jaksi asi zmizelo nebo něco, nevím. Co stojí? 85 stojí kvítko, no to je docela drahé. Nevím, váza? To je nějaká malá, dáme si ju na ledničku. No tohle je obývák. Třeba by sem šla dát ta televize nebo tak. Co tohle je? Nějaká zástěna? Dáme to sem, teda nevypadá to úplně nejlíp, ale tak. No, tady máme nějaký na deštníky, hodíme ke dveřám třeba. No a já už jsem s prachama teda na tom hodně zle. A sem bychom ještě teda mohli hodit aspoň to světlo. A nevyjde mě na lampu 35, ne, máme 11, bohužel. Hotovo. Takže odejít. Zahájí den otevřených dveří. Tak se pojďme podívat, co na to lidi říkají. Není to teda asi nejlepší, ale tak. Třeba prvního zájemce najdeme. Našli jsme. Učinit nabídku za 2000, za 3 dokonce. Se ti nelíbí, co? Tak já slevím. A docela daleko skočila. Tak ti ještě slevím. Víš co? Tak pojď na 2-2. 17 stovek, jenom. Beru tě. Výborně. Máme hotovo.
Vypadá to moc krásně. A co si vůbec zač? Má ráda nakupování, rychlé občerstvení. O, můžem dávat elitní kontrakty. Co to znamená takový elitní kontrakt? Dokončení. Za 5000. Tak jo. Máme nového nájemníka, ale tady máme nějaký elitní, takže ten si ještě uděláme. Opravit. Vyčistit. Vyčistit. Obnovit. Opravíme. Zbavíme se plísně. A tohle vyčistíme. No tak teda uvidíme, co tady za tohle dostaneme. Mělo by to být za 5000 zakázka. Bonusový termín, za 8 dní, když to stihneme. A rozpočet máme teda 13 000. Jej, to se ti nepovedlo. Tak to vyhoď. Kurňa strejdo. Ty mi tu ničíš věci. Tak, odejít. A jdeme na to. Máme 15 000, asi už zaplatila první prachy. Když jsme měli 11. No a co tu máme dělat? Takže začít s renovací, dobře. Tady máme nějaké houpací křeslo, nechal jsem to tady, zřejmě to tady budeme používat. Takže, co potřebujeme? Důležité jsou podlahy dekorování. Méně důležité už stěny. Takže musíme vymalovat. Ono, peněz je dost. Takže mu hodíme to nejdražší. A položit podlahu. Vezmeme tu nejdražší zas. A co tu máme dál? Takže máme sem hodit houpací síť. Tak sem hodíme jednu. Tady dáme druhou. Ještě máme sem dát dvě. A. Tak. Stěny máme, teda sítě máme. Tady mu dáme sud. Tady by se mohl taky jeden vlézt, výborně. Tak, můžeme jeden hodit sem, proč ne? A co tu máme dál? No ještě nějaký jeden malý sud, hodíme sem ještě jeden veliký. Hej, ke dveřám. Co chceš? Hele, věřte tomu nebo ne? Aha. Máme tu, ježinkota. Máme tu nějaký problém. Šváby. Teda ale ti jsou velicí docela dost. Doufám, že to našemu strajdovi dám kus na nohu. Blblblbl. Ten mluví jak já po ráno, když jdu do práce. Tak jo, tady máme teda hotovo, v pohodě. Můžeme se vrátit zpátky. Takže začít s renovací. Začít ne, pokračovat, jo? A co tu dál máme? Takže ozdoby na loď. Výborně, nějaký kompas, to můžeme hodit sem. Zvoneček, to je hezké. Hodíme sem zvoneček teda. A tady máme nějaký dalekohled. No proč ne? Hodíme sem hvězdářský jeden. Tady máme nějakou skříňku. Šla by na ten sud. Našla, dáme jednu na sud. A tady máme ještě svíčku. Svíčku, potřebujeme ještě sudy. Jo, ještě sem přidáme pár sudů. A třeba takhle. A hodíme tam teda tu svíčku jednu. Na ten sud. Ano, jde to, výborně. To bude vypadat docela fajn. Co tady máme?
Kajuta, posádky, dekorování 100%. No, tak já si myslím, že dobrý. Nábytek. Něco tady, co by patřilo víc. No, asi ani ne. Ježiši, co to je? Figurka Wonder Moon. Proměňte svoji milovanou v téměř pravou přítelkyni. Ach jo. To by se taky možná hodilo klavír na tu loď. No, ale dávat tam asi nic nebudem. Co tady máme za zprávu? Děkuji za pomoc při řešení tohoto problému. Není zač, v pohodě. No a tady teda máme prej 100%, takže asi už tady toho moc... A, police. Ozdoby. Sakra, já jsem tam chtěl dát tu policii. No nevadí. To je škoda. Tady by se hezky třeba ještě vyjímala, nebo tady. To je škoda, tu policu jsme tam opravdu přidat mohli. No, co už teď? Zatím se mu to líbí, je to dobrá. Co, houpací síť je dobrá. V pohodě. Tak jo, kapitán s tím asi nemá problém. Tak, pootvírali se nám zase nové věci, nějaký ten nábytek a tak. A podíváme se. No tyjo, fakt že jo. Jako byl to teda první elitní, ale teda... To jsem ještě neměl hodnocení úplně komplet naplno. To jsme to všecko naházeli víceméně. To můžem koupit. 128 tisíc. To by bylo fajn, koupit si loď. Třeba časem. Co tu máme dál? Takže můžeme si tady něco pootvírati. Profesionální služba. Toto ani nevím. Co to je? Sabotáž skunk? No, asi sabotáž provádět nebudem, ale otevřem si tady tohle, odezdat ty byty, aby jsme mohli pronajímat 2 měsíce. A tady už potom máme smlouva na 4 měsíce. Ta by byla lepší. No nic, já do další epizodky asi projdu ze 2, ze 3, ze 4 zakázky, nevím. Našetříme nějaké peníze a uvidíme, třeba bychom už mohli aj koupit nějaký nový pozemek. I když doví, tady se můžeme podívat na cenu 102 tisíc. 18 čtverečku, no třeba... Těch 100 tisíc by snad nebyl takový problém, no uvidíme. Město je docela rozlehlé. No ale to už by asi na první epizodku stačilo. Budeme pokračovat dál. Doufám, že se dostaneme hodně brzo i do toho dalšího města. No a pak tady skoupíme teda nějaké ty byty domy. Oj, toto vypadá hodně luxusně. Požadovaná úroveň 5 až 6. Nebo 5 ze 6. Průměrné hodnocení zakázek. Slamy. 4,4 ze 4,. Nevím, co to znamená, ale budiš. No, uvidíme, jak to bude pokračovat. Zatím bychom si mohli koupit třeba potom tady takový nějaký menší tihosná čtverečku. To už vypadá, že bude docela dost. Zaplatit účty, no dokonce. Zaplatit vše? No, určitě to zaplatíme. A tady vidím platit automaticky. Spravovat, připomenout. Počkat na její odpověď. A každý den připomínat, to se mi nechce, snad budu platit normálně. No, uvidíme. Omlouvám se, hned to pošlu. V pohodě. Aj, to jsem nemusel mazat, nevadí. Dobrá, no už máme 10,5 tisíce. 102 nebude problém, tak jo. Tak děkuju za sledování a budu se těšit u další epizodky. Dokud si to neuděláme pořádný biznis, tak budeme pokračovat a já doufám, že se co nevidět dostaneme i do dalšího města. Tak jo, děkuji za sledování a mějte se krásně. Nazdar.